Tak určitě jsem rád za dnešní vítězství. Myslím si, že stoupající forma domácího celku je podle mého názoru jakoby rapidní. Myslím si, že ten tým, tak jak domácí trenér, postupem času se bude určitě zvedat. A dneska já jsem osobně očekával, když to jakoby řeknu upřímně, velmi, velmi těžké utkání. Když to takhle jakoby dneska můžu jakoby zhodnotit, tak naozaj velmi, velmi těžké utkání z toho důvodu, že ještě jsme se nepotkali s hráčem, kromě Abercrombieho, který je specifický, který bude hrát takhle v dolním postavení, jako je Aleš Chán, na kterého jsme se jakoby snažili připravit. Myslím si, že tím způsobem jsme ho hodně jakoby dokázali pokryt v první půli. To si myslím, že bylo pro nás hodně důležitý. Změna obrany, kterou produkoval pak Kolín, tak takisto. Ne, že jsme byli na to připraveni, ale věděli jsme, že určitě domácí trenér nám bude s tímhletím dělat problémy, protože tím je jakoby hodně známe, že dokážou oni měnit a my jsme na tohle to byli připravení, alebo ten tým je trošku jinak složený než v loňské sezóně a dokáže být nebezpečný právě z trojkového oblouku, to, co jsme například, co nám chybělo právě v loňské sezóně. Takže to nás, si myslím, v určitých fázách zápasu podrželo. Já bych ještě stál, chtěl vyzvihnout hru domácího celku, který dokázali měnit rytmus hry a myslím si, že pro nás to byl jeden z těžkých zápasů, který jsme odehráli a věřím tomu, že domácí tým bude nadále stoupat a ještě se utkáme ve spoustu zápasů a bude ta úroveň těch zápasů gradovat. Děkuji, tady domácí pan Beneček. Chci gratulovat Dušanovi, Pardubicama, dneska jsou zasloužené, zvítězili. Její zkušenost přišla u závěru, nebo spíš řeknu zkušenost Sandersa, jako řekněme, že u závěru rozhodla zápas, ale já bych se chtěl vrátit na první poločas. Podle mého názoru my jsme toho prohráli do prvního poločasu, kdy jsme neproměnili 5 čistých, jasných, já nevím, já teď, jak to říkal, spisovny šoupáků pod košem. A u takovém vyrovnávém utkání to se nesmí stát. Tak místo toho, že by vedli o 10 poločas, my jsme prohrávali o 3. Kluci jsou chtěli dneska vyhrát i všechny ty chyby, které jsou dělali, jsou bíle u tom obrovském přání nebo vůli po vítězství a já jim dneska fakt nemůžu nic vyčítat. Jako můžu jich jenom pochválit, taky můžu pochválit i soupeře, hráče soupeře. A to byl jeden bojovný zápas, výborný zápas proti Váke. Jako určitě jim se líbil a mě by se líbilo ještě víc, pokud by vyhráli dneska. Bohužel musím gratulovat soupeřu, byl dneska lepší jako ten krouček nebo maličko zda. A zasluženě vyhráli. No tak je tady vzpomenuté jakoby El Sanders, ale ten za těch 17 let toho má dost. Myslím si, že právě v té první půli nás v těch situacích dokázal podržet Dušan Pandula. Tam, jak řekl Bengo, už se naozaj jakoby lámal. Kdyby jsme my tam se neudrželi, tak víme, že ten domácí celek by tam o hodně víc škodil, by se dostal do laufu a vtedy nás Dušan podržel svou hrou do zóny právě do těma otevřenýma pozicema, který měl a že to dokázal na sebe vzít, tak si myslím, že Dušan Pandula. Děkuji pro novináře, věci divákům.